všechny vás ještě jednou vím, zdravím a vítám vás tady, nemusím říkat, kde jsme, je to jasný, jsme doma! Jedna technická. Všechno je to nastání, poprosím, kdo sedí, ať si určitě soupne, venku čeká asi ještě 15 000 lidí. Možná začnu tím, co se tady porazilo a kdo za to může.
co jste přišli mě podpořit, bývalí hráči nebo osobnosti. Borec ze Svína, zvědavá.